Případná demontáž postele se provádí tak, že uvolníte boční hranolek, který je přišroubovaný v ruty. V ruty jsou přišroubované Torxem T25, potřebujete na to akuvrtačku. Po uvolnění odšroubování hranolku zde máte dvoje kování. Nakováním je znázorněná šipka, která musí být vždy vodorovně směrem k čelu. To znamená, že momentálně, když to mám dotáhlé, tak to šestkovým imbusem povolím šipku směrem k čelu, zde a zde. A bočnice je možná povolit a rozebrat. Vysuneme. Zde máme dva kolíky, které jsou na volno. Uvolníme. A dva šrouby, které jsou zašroubované na klasický závit. Můžeme vyšroubovat. Tak toto uděláme ve všech 4 rozích a postel máme zdemontovanou. V případě jakýchkoliv dotazů mě neváhejte kontaktovat.